Takže čau lidi, já jsem Manny a vítám vás u tohohle gameplaye na hru Loadout. Hraje se mnou na téhle roomce nebo party Santy. Ale teď mě předehnal, no, to jsem zapínal natáčení. Ale nevoláme spolu, bohužel. Ale jsme spolu, bohužel. A já doufám, že se vám tenhle gameplay bude líbit. Že byste si chtěli zahrát se mnou nebo s Femíkem, tak stačí napsat do popisku videa, což je tam dole pod videem, kdo by nevěděl. Stručný tutoriál, kde jsou popisky. No. A my se pustíme do hraní. No, teď nás Santy předehnal, protože jsem zapínal to prostě to natáčí. Doufám, že se to natáčí, tady nemluvím tak pro sebe. A snad je. Takže to kamaráda. Medic. Ne, to jsou ambe. Fuck. Oh, fuck. Ne, myslím. Ano, víte, máme náš baniátor a pyrogan, což si hodlám vylepšit po tomhle kole. Jemnějhle. Granát na vás. Hajzlovo německý. 5-5, to je slabý. Sant už je druhé. Tak, dobrý. Ne, do hajzlu. Až budu dostaneš. To asi nejde. Daj ve start. Daj. Asist, to si děláš prdel, asist? No, běháme tady. Santy. Granát, au. Okej, šulda. Dáme ten kopčák. To asi nepřežen. No, vyválej se, no. Prostě nepomůžu už. Bohužel. One kill. Spíš one hit. Nažerte se mých granátů, vyhajzlové. Stechni. Já nabijím. Mám se toho Santy, to bylo. Myslím, že jsem Santyho nebo... Fuck, granát. Ne, já mám převenou zbraň. Jo. Asi hebnu. Pěkně jsem to přeskočil. Pěkně jsem to přeskočil. Já jsem mrtvý. Fuck! Proč na to furt klikám? Jsem nějaký retardovaný. Mám tíky v prstech. Žerte se. Hebni. Asist. Jasný, jak ne. Hebnu. To je aspoň ty kadibutky jsem se mohl doplořit. No to je jedno. Třeba sračka, abych si uhl. Ach jo. Tamhle start. Šer. Co mám tak plno HP, mám plno. Asist. Fire assist. Nabijím. Kledou všichni tady. Vlastně jsme prohráli. Nebo brčet. Jsem tady aspoň? Nejsem. Přijáš prdel. Jak bych mohl, když jsem předposlední. Santy.
Ti dáme ještě jednu. A já se s váma nic nemůžu. Já se vám ohlásím, až to bude načten. OK, jsem tu zpět a zrovna nám začíná kolo a vidíte tady samý nudisty. Oh fuck. Já už myslím, že mám 6 kg a to je 6 kg. Někdo se dal na mě kelíček. Santy otrové. Tohle mopička. To spolu nemáme. Stechni, šatej bastarde. Jsem tady s náma nebo hrdina? Ty tady není. Mě zradil. Bastard. Takže jsem špekici. OK. Máme živina. Máš chodit na ty odtočňovací tábory. Tu máme špekici s námi. Špekici s námi. Daj, bastard, daj. Daj, bastard, daj. No jsme rambič. Samejma špekicema se to tady hemží. No, jako bych to neříkal, že špekice. Jasný. Mám moje hračka, proč? Víte, jak Maťo. Radši nic. Může znít uchylně. Střelec. Číslo 1. Ahoj. Oh fuck, oni tady mají centry, no? Ježlové. Odkud? CZ. Aha, musel doběhne ještě na pizzu. Nevadí. Příště to dokáže. Jsem na špatný boty, víte, proto tam mám půlkatila nedoběhla. To se mě tady furt staví centry. Zdechni. Či to nezapalím nakonec? Hyperka. Někdo do mě šemi dám zase. Fuck. Dej, please. Lak. Tady. Smrte. Hejzle. Jo, dobře. Je to si medika. Medik. Běžně běhám dírou. Dírou v tom. Dírou v... No, v čem? V těle. V čem jiným. Fuck. A kdybyste si se mnou fakt chtěli zahrát, tak do toho dokumentu napište, že tahle hra je free to play na Steamu. Samozřejmě, když si budete chtít vyhledat můj Steam profil, tak taky můžete napsat do popisku. Ještě jednou zdůrazňujte tam dole. Pro nějaký fakt inteligentní lidi, kdyby jste neviděli. Daj. Zemřeš, tak ne. Říkám, ty zemřeš, a ne můj pyroganu. Ty špekou nevyskříš to. Tu ještě něco? A tam. Tyhle tady chodím do kole, kde byl? Kde co? Tady. Oh fuck, no. On to přežil? Jo, on to přežil. To je hejzo. Fakáče. To jakože ho mám fakt rád, víte, tak jsem ukázal takový milý gest. Ještě než jsem skomřel. Umřel.
Káčka, ne, neotravuj. Nemůžu, asist, jasně, jak ne. Nemůžu, nestíhám. A do, už to nepamatuju, oh. Jsme. Fuck. Pro tu pizzu. Škoda. Procenty špeku. Santifoot. No travuje. Ažle. Asist. Nesáším asisty. Bylo po mně? Ne, David, ne. Jak to ani asist? Fakt asist. Ok, nebyli jsme. Nebyli dva nebo. Fakt, to se mi teď nebyl. Granát! Já nemám granáty. Pro tu pizzu, prosím. Kousek. Ještě to jenom uražená noha nebo ustřelená. Řve jak kdyby můj kousle. By přežil. By tady skákal po jedné noze. Kudu nesejmou 9 let. Tak to nám popřežil všechno. Hebni. Tyhle má tak má péček, hebni. Jo. Au. Prosím, ještě tu pizzu. No všechny nám bez toho pizzu. Mám hlad, víte. Jo, to vyhrajem, dělejte. Ještě si zakilím. Pojď, ty jdeš dolů. Au, teď jsem se asi zabil sám. No tak, už to musíme vyhrát. Takový kousíček vlevo dole, to vidíte, my jsme zelený. Takový kousek, ještě tady se jenom nějakýho kripla, máme to. Tady. Chci přesně nabít. Hej, ne. Ten je můj. Jo. Super. Ano. Jo, jsem tam, jsem. Pravo. Si měním zbraň. OK, to bude takový menší dílek, nebo menší gameplay na hru Loadout. A já se s vámi loučím a uvidíme se Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.